PS, jak šli na takovou menší procházku. Jo a jestli se mi to nepodaří natočit po třetí, tak už se asi zabiju. Chápete? No takže uvelepte se, dejte si popcorn a já nevím, co ještě bylo. No a začínáme. Hele, nemyslíš, že bychom mohli jít někam na procházku? Nebo někam spíš na výlet? Mohli, proč ne? Počkej, tak já jdu zavolat taxíka. Co je? Co ti jebe? Mě nejebe. Za A a za B. Chci jít se projít. Aha, tak to jsi neměla říct dřív. Tak sorry, no. Pardon. No, tak sorry, no. Ježiši! Hele, tak já si jdu pro stovku a koupíme si tam něco, jo? Jo, a já si jdu zbalit věci. Když už jsou na cestě. Hele, no co, já mám hrozný hlad. No já taky, slyšíš ty holky? Ano, Elizabeth, pojď sem. Už jdu, já jsem celá předspaná. Já taky. Holky, proč jste předspaný? Jo, proč jste předspaný? Protože jsme našli takovou výjimečnou restauraci na turistiku a takový. Tak jsme si dali něco dobrého a bylo to výtečné. Jo, delikátní. Tak, tam jdeme, kde to je? Tamhle. Tak jo, tak jdem. Tak děkujem. Nemáte zač. Tak tady to asi je, jo. Dobrý den, tady to je, aha. Dobrý den, co si dáte? Já bych chtěla tamhle ten meloun. A já bych chtěla mlíko sem, kočka. Mlíko. Je nám líto, ale mlíko už není. Co? Jako 2 už nejsou, jinak to poslední chcete vy, ne? No ovšem, že jo. Tak si jděte tamhle sednout, my vám to přineseme. Mňam, to je výtečné. Hele, nechovej se jako blbka. Já se nechovám jako blbka. Tam to jsou blbky. To je výtečné jídlo. Spadla jsem. Máš pravdu, tamhle ta kamera taky spadla. Vidíš, jak jsou debilní. Máš pravdu. Co bych mohla říct, to mlíko je to fakt úžasné. Doufám, že nebudeme jako tam ty 2 načančaný holky. To je úžasné, musím si nalekovat nechty. Doufám, že kvůli tomuhle a kvůli tamhle tomu nebudeme jako tamty a tamty. Máš pravdu. Jdem? Děkuji vám, šéfová, bylo to tu vynikající. To jsem ráda. Nemáte zač. Jdem. Jsou opět na cestě, hele. Já potřebuji čurat, ale hrozně. Já ne. Šla bys se mnou a pak půjdem domů, děláš si srandu domů. No, teď už jsme udělali hodně výpravy, ne? Ne, ještě nepůjdem. Tak se jdi vyčůrat tamhle za křoví. Tak jdu, počkej, někdo jde. Dobrý den, lidi. Nechcete jít do našeho venkovního kina? No, nevím. Taky ne. Řekněte nám něco o tom. Je to senzační. Dneska dávají šmoulové a mamma mia! Krása! Fakt, nový díl, premiéra. Jestli tam půjdete, budete už 4 lidi, to je maximum. Teda pečupy. No proto. Fakt, tak tady si nechte letáček a podívám se na hodinky. Za půl hodinky to začíná. Nechcete jít? Ne.
Počkej. Ne, musíme něco zařídit ještě. Tak tady si nechte letáček. Já běžím. Ten si dal asi taky to mlíko. Ne, ale byl pěkně švihlej. To byl. Můžu si jít vyčurat. Děj. Bože můj, tady jsou všichni švihlí. Hele, mě už to tady nebaví. Konečně už jde. Tak jdem tam. Kam? Do toho kina. Bože, tak jdem. Lásko, to bude určitě senzační díl. Jo, to bude, a neotravuj mě, už se chci na to dívat, kde už to začne. Zlato za půl hodiny, můžeme ještě vydržet. Ježíš. Tady to je. Sednem si sem. A co teď? Přijde si ten švihlej chlap. Nevím to jistě. Zlato, nech je. Po hodině. Po 2 hodinách. Dobrý den, lidi, dobrý den. Před tolika lidma jsem nikdy nemluvil. To je maximum. Takže, za chvilinku, za minutku budou začínat dobrčic. Budou začínat šmoulové, tak se můžete dívat, ale ještě chvíli vydržíme. Tak, přeju vám příjemnou zábavu. Začíná to. Změna programu, nebudou šmoulavé, budou nějaký srandičky. Začínáme touto srandičkou. Tak to byla první srandička. Teď si dáme tuto srandičku. Máťa plus Áďa. Tak, poslední, ale úplně poslední srandičku a možná tu nejsrandovnější. Tak, děkuji vám za sledování a čus. Sice to nebyly šmoulové, ale bylo to dobrý. Jo, ty srandičky, hlavně ta poslední. Já to nemůžu dělat. Já taky ne. Ale ten kluk v tom srdíčku. Ale bylo to trochu strašidelné, jo. Byli to lidi. Jdem domů. Jdem. Děkuji vám za sledování tohoto nádherného pořadu. Pojďte, můžete dát palec nahoru nebo palec dolů, nějakou dobrou komentář a ahoj. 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 No a konečně poslední, ahoj. Lidi, jenom vám řeknu, že tady to bylo maximum to video, protože tam vystoupilo 10 pečopáků, husté, co? No a pokud byste klikli na něco jiného, anebo šli byste třeba na seznam a chtěli byste svým kamarádům toto video ukázat, tak pro jistotu se to jmenuje LPS, jak šli na menší výlet a potkali hodně lidí, ale a potkali hodně lidí už tam není, takže LPS, jak šli na menší výlet.
Ahoj.